Hátinu čarování. Čarodějnici Hátu měli lidé z celého kraje moc rádi. Říkali jí malá Háta, nebo taky Hátička, to ovšem nesměl slyšet její zrzavý kocour Fous. Kocoura Fouse Háta zdědila po své babičce, proslulé a tajemné čarodějnici Černé Hátě. Fous Hátičce pořád připomínal, že musí dostát pověsti své babičky a vykonat něco velkého. Protože když Černá Háta uřkla sousedovu krávu, tak to bylo panečku uřknutí, jak se patří. A když dala holce do škapulíře byliny, aby se líbila, to za ní potom běhali kluci ze tří vesnic. Fous Hátičku kontroloval, jestli pravidelně čaruje a jestli se dost snaží, aby vykonala něco velkého. Hátička se opravdu snažila, ale nebylo to ono. Nějaký do hlavy nelezla čarovná zaříkání. A když měla sbírat bylinky, nikdy si nepamatovala, která se sbírá za kuropění a která zase za soumraku. Jestli se z ní vykopává kořen o půlnoci nebo sbírá květ za pravého poledne. A tak raději chodila do obchodu a nakupovala byliny a koření tam. Když měla čarovat a přidávat do kotlíku přísady podle čarodějné knihy po babičce, házela tam to, co jí vonilo nebo chutnalo, nebo co mělo název, který se podobal názvu byliny, či se jí prostě jenom líbil. A když s čarováním skončila, místo lektvaru na křivici měla čokoládovou pěnu s mentolovou příchutí nebo jasně růžový malinový krém z kousíčky karamelu. Potom obvykle upekla v troubě piškot a vyráběla malé dortíčky, které zdobila tím nepovedeným lektvarem nebo mastí. Nakonec nad dortíkem zamávala hůlkou a když se pak do něj zakousla, vyletovaly jí z pusy barevné hvězdičky nebo se celou místností rozšířila vanilková vůně. Děti ze sousedství její čarování milovaly. Jak si natloukli koleno nebo odřeli nos, už se hnali za Hátičkou s korunou v ruce a škemrali o mast na odřeniny. Potom už jen čekali, jestli dnešní dortíček bude sršet plameny, vonět po jasmínu, nebo jestli z něj budou vyletovat motýly. Kocour Fous se vztekal a praskal a znovu Hátičce připomínal babičku a její čarodějnické úspěchy. Ale byl v celém kraji jediný, komu se Hátiččino čarování nelíbilo. Když viděl, že s ní nic nesvede, rozhodl se, že si pozve posilu. Naškrábal drápem namočeným v ingoustu dopis Hátině pratetě Černé Máry a pozval ji na návštěvu. Však ona jí srovná do latě, to bude holka koukat. Máry byla skoro stejně proslulá jako její sestra Černá Háta a jistě bude ctít rodinnou tradici. Když přiletěl Havran se zprávou od Černé Máry, Hátička zrovna drtila čili papričky, které chtěla přidat do nádherně horké a hořké čokolády. Původně to tedy mělo být mazání na spáleniny, ale nějak se to zvrtlo a Hátička už šťastně plánovala, jak udělá mramorovaný piškot, ozdobí ho nepovedenou mastí na spáleniny a úplně nahoru dá jednu krásně šťavnatou malinu. Možná by tam mohla dát ještě lísteček té vonavé zelené rostlinky, co má pod oknem. Nikdy neví, jestli je to máta, meduňka nebo dobromysl. Ale jak krásně to voní. Fous důležitě přikráčel k Hátičce a v zubech držel dopis od pratety Máry. Vyskočil na stůl před Hátu a položil ho přímo na vykrájená piškotová kolečka, která se Háta chystala zdobit. No, jen čti, nech ty dortíky na pokoji a čti, to je teda nadělení, Máry přijede a ty si tady patláš dortíčky. Ani jedna uschnutá kráva. Ani jeden schromlý kůň, hlavně, že máme jahodové pyré, to je ostuda, mňau, to je ostuda. Bědoval Fous
a tvářil se, že ho dopis od Máry překvapil. Okamžitě nech toho vaření a dej se do práce. Podívej se kolem sebe, copak tohle je nějaká čarodějnická chýše? Zaprskal a se skočil na zem. Hátička se rozhlédla. Viděla pěknou, čistou, uklizenou kuchyň, jen na pracovním stole se povalovaly nedodělané dortíčky. Neměla se za co stydět. Podlaha byla zametená, okna čistá, skoro všechno nádobí umyté. Nestraš, Fousi, vždyť je tu docela uklizeno. Jenom dozdobím ty dortíky a uklidím zbytek. Máry bude spokojená, uvidíš. Spokojená? Ona bude zděšená, prskal Fous. Tohle není žádná kuchyň pro čarodějnici, tady má být špína, pavučiny, pavouci, myši, saze. Zahleděl se k ohništi, kde pod kotlíkem nehořel žádný oheň, protože hátička raději kuchtila na sporáku. V kotli se musí vařit něco odporného, na trámech mají viset netopíři. To černá háta, ta měla kuchyň, to byla pohádka. Mňau, když jsem měl náladu, tak jsem si tam ulovil myš, honil jsem pavouky a mouchy. Ale tady, to je hrůza. Fous se otočil a odkráčel z kuchyně. Myslíš, že se jí tu nebude líbit? Divila se hátička. Já jí upeču dortíček na uvítanou. Napadlo mě, že by po něm mohly šlehat z pusy plameny. Udělám jí k tomu kafíčko, bude nadšená, uvidíš, řekla hátička smířlivě a šla chystat pohoštění. Koukej toho nechat, mňouknul Fous ze světnice. Honem vyčaruj nějaké pavučiny a pavouky, ať to není taková ostuda. A myši, vyčaruj myši, tak dělej, mňau. Hátička se nerozhodně podívala na stůl k dortíčkům, potom vzdychla a popadla hůlku. Začala čarovat. Jenže, jak přitom myslela na dobroty, pavučiny i pavouci, které vyčarovala, byly čokoládoví. Zkusila ještě myši, ale ty se jí povedly jen marcipánové. Pravé čarování jí opravdu nešlo. Naložila tedy výsledek svého čarování na tác, přidala k tomu pár dortíků, které ozdobila mastí na spáleniny a do konvice uvařila kafíčko. A čekala na pratetu. Najednou se v pravé poledne setmělo. Nad chaloupkou se táhly černočerné mraky, zablesklo se a před hátičkou stála prateta černá Máry. No co koukáš, háto? Vezmi mi klobouk a plášť a zaparkuj mi koště někde v kůlně, poručila prateta a nasadila si brýle. No, rozhlédla se po kuchyni a nakrčila nos. Potom se šla podívat ještě vedle do světnice a když se vrátila, doprovázel jí kocour Fous. A pořád jenom dělá nějaké dortíčky a zmrzlinky a netopíra jsem u ní v kuchyni neviděl ani nepamatuju, žaloval Fous tetičce a zlostně pohlížel na hátu. Ta se pod jejím káravým pohledem krčila v koutku kuchyně, ani nedutala. Tak se na to podíváme, povídá tetička. Připrav si kotlík, roztop ohniště, pustíme se do nějakého lektvaru. Připravíš mi třeba... Zamyslela se a podívala se z okna na černé mraky. Třeba kouzlo na přivolání krupobytí. Krupobytí, mumlala si hátička a snažila se zapálit dřevo pod kotlíkem. Když se jí to nepovedlo ani na třetí zápalku, Máry nespokojeně zavrčela a svou hůlkou oheň rozžehla. Hátička honem sáhla po kouzelné knize a hledala recept. Vodu z černé tůně, dvě hrsti mlhy, lžičku špatných úmyslů, špetku bolehlavu, četla hátička recept a nerozhodně se rozhlížela po kuchyni. Potom donesla ze spíže hrníčky a pytlíčky a všechno to začala házet do kotlíku. Netrvalo dlouho a kuchyň byla plná černé štiplavé mlhy. Prateta Máry, hátička i kocour Fous museli rychle před chalupu. Fuj, to se teda nepovedlo, zabručila Máry
a mávla hůlkou. V tu ránu bylo v kuchyni zase vidět a kotlík nad ohněm byl prázdný. Když já to v kotlíku vždycky spálím, proto raději vařím na sporáku. Špitla hátička a klopila oči. Tak dobře, zkus to znovu na sporáku, já tě budu sledovat. Povolila jí Máry druhý pokus. Kocour vrtěl nesouhlasně hlavou. Hátička se vrhla do práce. Mlha, mumlala a prohlížela si police ve spíži. Mlhu asi nemám, dám tam sníh z vajíček a bude to. Vodu z černé tůně také neměla, tak ji vynechala. Místo špatných úmyslů nasypala cukr a místo bolehlavu zase kokos. Výsledná hmota neměla s přivoláváním krupobytí nic společného, ale chutnala výborně. Hátička se rozhodla ještě ji na chvilku strčit do pece. Prateta Máry ji pozorovala a říkala si, jak se ta holka v kuchyni pěkně otáčí. Nalila si kafíčko, uždibovala marcipánové myši a čokoládové dortíky a přemýšlela. Hátička dopekla malé bochánky z materiálu na krupobytí, mávla nad nimi hůlkou a naservírovala je tetičce. Máry nakrčila nos, když jí do něj udeřila sladká vůně kokosu. Potom opatrně kousla do jedné kokosky a překvapeně vydechla. Z úst se jí vyvalila mlha, která vonila po raním deštíku. No, prosím, tady to vidíš, Máry, to je ostuda, hudroval kocour Fous a čekal od slovutné příbuzné souhlas. Ta ale neodpovídala, ochutnávala další dortíčky a cukrovíčko a kývala hlavou. Nakonec řekla, už to mám. Postavila se, zatvářila se hrozně důležitě a soustředěně a začala mávat hůlkou. A na mítině před chaloupkou se objevily barevné slunečníky, pod nimi stolečky a židličky a na střeše chalupy svítící a blikající nápis Cukrárna u Hátičky. Takhle to bude, myslím, nejlepší. A ty, Fousy, nasedni na koště, přestěhuješ se ke mně. U mě si myší a pavouků užiješ do sytosti, tady by se ti nelíbilo. Potom se usmála na Hátičku. V neděli se tu stavím s kolegyněmi na odpolední kafíčko a nějaké to tvé nepovedené kouzlo. Tak se neboj a čaruj tak, jak ti to jde nejlépe. Pak si přivolala koště, posadila se na něj i s Fousem a zamávala Hátičce. Ta stála před svou cukrárnou, mávala pratetě a přemýšlela, že by k těm kokoskám ještě marmeládou přilepila kousek piškotu namočeného do čokolády. Z pusy potom po kousnutí půjde duhová mlha. Jmenovat se to bude duhová kroupa. Oblékla si přes sukni zástěru a pustila se do práce. Musí ještě napéct spoustu dortíků.